Takže zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního videa. Já jsem Kuša a dneska si ukážeme náš další trail, nebo jako začátek dalšího. Máme tady už první skok, vyčistili jsme cestu, nejde to moc vidět, ale nevadí. Takže tady máme nedodělaný, nebo možná už dodělaný, možná budeme zvětšovat první skok. Vypadá celkem jakoby dobře, ale furt není hezký jako ten náš první. Tady bude dopad nějak. Pak tady pojedem, tady možná klopenka, nějaký skok. Půjdeme tady takhle a tady můžete vidět, nebo teď jsme na jedné klopence. Pojedem takhle, tady můžeme udělat další skok, hop a tak dále. Jako na tomhle videu to moc nejde vidět, ale dejte like a odběr. A za odběr je jeden postavený skok. Tady chceme postavit taky jump, to by bylo nějaký 4 metry, nevím jak je to dlouhý. Ale bylo by to dobrý tady postavit jump. Takže dávajte like a odběr a tohle je konec. Čau.